Koncept je to určitý průřez a je to průřez za posledních 5 let, od roku 20 do roku 20 do tohoto, které jsou nedávné. A je to i průřez z hlediska toho, že některé jsou, jakoby, že se to dá skoro vidět, že tady je to vidět tak jako napůl, takové surrealistické, že jsou to písečné duny. Někde si myslím, že je to opravdu velmi obtížné poznat, že jsou to písečné duny. A je to taky průřez z hlediska, protože je to aspoň pro mě všechno o náladách a pocitech, i průřez těch nálad, pocitů, rozpoložení. Je to od takových jako věcí, které jsou, já bych řekl, velmi soukromé, intimní, zádumčivé, až po věci, které jsou hravé, jako je třeba Můj páv, což je takový vtip. Tak.